Čaute lidi, tady je Michal, vítám vás u tohohle rychlovlogu a teda tenhle ten rychlovlog bude jenom fakt rychlo, protože dneska je pátek 22. srpna a zítra se koná v Králíkách v Cihelně akce na armády České republiky, takže tam budeme vystavit různá technika a různé akce, předváděčky tam budou a zároveň tam bude možnost proletit se helikoptérou, takže to bych chtěl určitě zkusit a o tomhle bych chtěl udělat ten rychlovlog, jak jsem poprvé letěl helikoptérou. Bude to pro mě premiéra, takže se určitě můžete na to těšit. Doufám, že bude pěkně, že bude něco vidět, abych co i tenhle chtěl bych mít natočený jinak video. A dám ho potom sem do vlogu, takže uvidím, jak to bude trvat, co jsem koukal na program, tak by tenhle měl trvat někde kolem 3 minut, takže uvidíme. Tak jo, to by bylo asi na úvod takhle všechno a já se s váma asi uvidím až v helikoptéře, tak jo, tak zatím, čau. Já jsem zpátky, doufám, že se vám ten rychlovlog líbil, teďka jsme tady teďka u babičky s dědou v Kostelci na Torici, je to blížilo se ještě do Trutnova, jsme se s tátkou rozhodli, že tady teda dneska ještě asi přespíme, no. Ty už se těším, půl dneska klobásy. No nic, no, já doufám, že se vám ten rychlovlog líbil, že tam šlo aspoň něco vidět, tomu mám si za trošku horší kvalitu, je to tím, že se mi něco stalo s foťákem, čili jsem toho musel natáčet na telefon, ale i tak se pokusím, aby to bylo v HD.
No nic, já doufám, že se vám ten mikrovlog líbil. Zatím říkám, s tím ještě nemám zkušenosti, takže nevím, jak se mi to povede, ale doufám, že se vám to líbilo, že to nebude moc dlouhý a že tam z té helikoptéry bude něco vidět, no. Čili co ještě říct. Samozřejmě můžete napsat, jestli chcete, aby jsem s tímhle rychlovlogy pokračoval nebo ne. A já se ještě tak pokusím vyhovět. A pokud s tím budete souhlasit, abych s tím pokračoval, tak brzo můžete čekat další. Už asi vím i co k němu dám jako téma. No nic no, tak já se s vámi loučím a zase někdy ahoj.